jistotu tě prohlédnu. Jak myslíš? No, zdá se, že nic nemáš. Raději si ale vezmu brýle. No jo. Neříkej. Je tady. Kde? Za krkem. Je to je nadělení. Co budeme dělat? Naštěstí ještě není nacucaný. Zkusím ho namydlit. Lehni si na stůl. Ano. Zavolám souseda. Srstko! Co potřebujete, paní sousedko? Nějaký problém? A proč tu tak leží natažený? Manžel chytil klíště. Kde? V lese. Ale kde ho má? Za krkem. Ale já nic nevidím. Nate, půjčte si moje brýle. No jo, je tam. Bych chtělo zapalovač. Musíme ho vykroutit. Ale opatrně, ani mu neutrhneme hlavičku. Ale kde je? Asi někam zapadlo. Tak děkujeme, sousede. Děkujeme. Tak já jdu. A kdybyste mě zase někdy potřebovali, tak mě zavolejte. Děkujeme. To je hodný člověk, táto. No jo. Když já mám vždycky takový divný pocit, že si ten soused vždycky od nás něco odnese. Ještě, že na mě ty klíšťata tak nejdou. No, já být tebou, tak se nemá ještě pro jistotu zkontroluji. Pravda. Nechme klíšťata sekundě a opět se přesuneme k programu. Tentokrát vás divadelní soubor Škrpálek, který funguje pod záštitou našeho gymnázia, přenese opět do minulosti. Jedná se o scénku, která se odehrává v 18. století a zobrazuje velice důležitou událost pro nás, pro všechny. Dámy a pánové, přivítejte legendární školní divadelní soubor Škrpálek. Jedna královská rodinka. Marie Terezie Valburga Amálie Kristýna a její manžel František I. Štěpán Lotrinský. Rodina byla velmi početná, měla 16 dětí. Marie Terezie byla přísná matka. Jistě, jako osvícenská panovnice věděla, že se bez vzdělaných poddaných neobejde. Pojďme se podívat, jak to vypadalo na vídeňském dvoře, když se schylovalo ke školské reformě. Samá díra. Kde
mi nepomůže. Ten je k ničemu. Pořádně se umí. Vyčistí si zuby, jak ti netáhne z huby. Můžeš mi jako říct, kde jsi včera byl? No zase si byla s dětskama doma sama. No s kamarádičkama, že? Kartičky, kulečníček a moravské vínečko. To by ti šlo, což? O, nikoliv, drahá. Věnovali jsem se státnickým povinnostem. Prusko nám chce vyhlásit válku a zbavit nás koruny. No a co pak naše veličenstvo vymyslelo? No nic. A pokud přece jenom něco vymyslelo, tak už si to určitě nepamatuje. O těch 3 litrech moravského bílého se ani nedivím. Teda Maru, ty jsi dneska nějak špatně vyspínkala, ne? A vůbec, kde jsou děti? No kde by byly? Tady Marie Antoineta, háže po vychovatelce Ingous, no a František o tom říká, že je to jeho modrá krev. No ale říkám ti, Maru, doufám, že dostali na prdel. No rákoskou nedostal nikdo, protože vychovatel, no ty děcka zase schovali, aby vychovatelka nemohla koupit. No tak koupíme novou. My jsme panovníci, my na to máme. No jo, ale Franto, to už je 7. tento měsíc. Ano, ano, Maru. Ty no, podívej se na ty spratky, co tam dělají. Franta se koupe v kašně a Mařena v té kašmělový ryby. Nechaj to, ty spratku, nebo na tebe vletím! To je hrozný, Maru. No Franto, já už se na to ani nemůžu dívat. No, šla jsem takhle městem včera a potkám 10 dětí. Tak jim říkám, no to taky tak, nechtěli byste pár bonbonků? Oni, že já. Tak do cukrárny a koupím tam 3 bonbony, jakože ty dítka podělím. A oni nejen, že mi nepoděkovali, oni měli špinavý pracky, ani neuměli do 3 napočítat. 1, 2, 3. Je to tak, Maru. Španělská vec. Máme negramotný národ, negramotný děcka a zase máme válčit s Pruskem. No a co s ním chceš dělat? Počkej, Maru. No počkej, Franto. Hele, jsme panovníci. Ale počkej, Maru. Snad ty nechceš dát příkazem chodit do školy. No, řekneme, že panovníci. Si to tak přejí, tak co? A vůbec, tady si sedí jakož. Já, Počkej, Maru, ještě jsem si já, František, první Štěpán Lotrinský, společně se svojí chodí přikazují, že jsou nespokojeni s výukou našich dětí. Máš to? Prosím tě, Máru, pomalej, ty podívej, pletou se mi písmenka už tak. No a tady máme dalšího z těch negramotných, což? No jo, a kde jsme to vůbec končili? S úrovní vzdělanosti na naší děti. A požadujeme tyto body. V každé vsi bude zřízena škola. Tam budou děti chodit, se vyučovat a budou se učit číst, psát, počítat. Učitelem se může stát jakýkoliv vysloužilý voják, který umí alespoň do kolika Franto? Do 10, Maru. Alespoň dostat na počítat. Ale Maru, to ani já nezvládnu. Dále musí umět všechna písmenka znát a přijdou, musí umět na tabulky psát. Každý starosta je povinen zřídit určité prostory. No a se střechou, aby na děti a učebničky nenavrhly. A v zimě se tam bude topit. A děti a učebničky nenamrzly. No teda, Maru, řeknu ti, ty seš ale hlavínka. No já vím, no. Ty mě nemít. Co bys dělal? Maru, a nemohl bych jít zase přemýšlet chvilku? No já ti
dám přemýšlet. Hezky si vezmeš kýbl, smeták a okeno a půjdeš do přijímacího sálu pokryt. No zaleš kvítka, utřeš prach a vůbec. Víš. No ani už tě tu nevidím. No teda, Máro, ale to ti řeknu teda. A nyní přichází to nejlepší z celého večera. Přestávka. Nedělám si srandu. Máte na chvíli klid od nás a za 10 minut pokračujeme.